Podmáci. To říkal. To je odkaz. Pro našich lidí. Jo, na rozky. Jde ty hodinky. 250 tisíc. Ne, 15 tisíc euro. 250 tisíc euro. Rytmus tam, hurej. Jo, na rozky. Hurej, pán. Hurej, pán. To je odkaz pro našich lidí. Ještě něco, hurej. A už nic. Odkaz pro našich lidí. Kolec, počkej, teď.